Jmenuji se Olga Menclová a vítám vás ve své kuchyni. Dnes si spolu připravíme jednoduchý čokoládový dezert, který jsem doposud jen kupovala. Ale od chvíle, kdy mám doma přístroj Tefal Cuisine Companion, ho s dcerou vaříme doma sami. Pro tento recept potřebujeme moučkový cukr, dvě vajíčka, kukuřičný škrob, kakao, tmavou čokoládu, polotučné mléko a na dozdobení pro děti lentilky a pro dospělé chili papričky. Přeji vám dobrou chuť.